Ahoj lidi, vítejte u dalšího videa, takže dneska budu umývat koupelnu s tím, že uvidíte vždycky něco, co umývám, abych tam nešel vidět. Takže nejdřív si zazbírám všechno, co mám, takže to je pěna do koupele, to je mýdlo, sprchový gel, šampon, tam je sůl do koupele, tam jsou bomby do koupele, co tu je dál? Jo, ty ruličky na ně jsem, já jsem je k něčemu potřeboval, no. Tak, podíváme se tady. Vlastně tohle dáme pryč, tak jo, a naskládáme to tady. No a vlastně tohle, co je na zrcadle, tak dám taky pryč. Vlastně proč mám vedle vany tady tu skleněnou misku, tak to je z toho důvodu, že vlastně v ní mám mydla, ale prakticky jsem zatím použil jenom 3. A už jich tu mám vlastně od té doby, co jsem se nastěhoval, takže... No, já spíš používám to tekuté mydlo, než tady tyhle ty mýdla, ty normální, ale i ty se dají použít občas. Jak to teďka vypadá prázdně, strašně. Jak kdybych tu poprvé přišel. Jo, ale to bude pěkné. Ta vana je dobrá, osobně aj. Umyvadlo je dobré, sice už je tam naťuklé, ale to je nájemnice, co to byla předtím. Záchod je dobrý, takže... Jo, mám tu pár věcí a vlastně tady je ten zbytek. Jo. Bych řekl, mám tu nějaké dezinfekční čistič s kvetoucí vůní. Čistota, hygiena, dezinfekce na umyvadla... Sporáky, ledničky, asi stroje a podlahu. Tak jo, tak to tady. A udělám tím aj. Tak. Jo. Tak, teď vezmeme cif. A tady to můžu nastříkat, tak. Takže cif. Tak. Trochu tady. Trochu tady. Teď tu vanu. Tady ten vnitřek. Kolik si dám na kraj? Tak, tady do rohu, tady. Tak, i tady to. Tak, tady zatím. Jo, dobrý. Ještě tady, tak výborně. Tak, ty se vezmu houbičku. Už by měla být namočená dostatečně. Jo. No a jdem na to. Možná jsem to od sifu trošku přehnal, ale to nevadí, ať je to pořádně, že jo. Tak, tady ten kraj se musí pořádně, tak houbičku. Tak, tohle dám sem. Tak, tohle by bylo. Sakra.
Takže tady je pořádně to namočit, dobrý. Namočit. Tak. Zevnitř. No, výborný nápad, že jsem si to namočení, co jsem teďka, tak jsem si to hodil přímo na ten kraj té vany, tak když se toho dotknu, tak to budu mít ten kraj celý od toho. Tady bych to nastříkat i tímhle, je to lepší. Jo, vypadá to pěkně. Tak jo, tak jdeme na tu vanu. Namočíme. Musí to být pořádně, nesmí se to odbit, jinak tam budou leky. A i tu baterku očistím pořádně. Tak. Hlavně tady to místo, ve kterém strávím hodně času, sezení a dumání a tak dále. Fuj, už nebolí. Tady se to musí ještě jednou projet. Tak. Myslím, že vanu budu za chvíli mít, takže pak přejdu na záchod. Tak jo, záchod je umytý. Polička je umytá, vana je umytá, jo, vypadá pěkně. Boky jsou umyté a umyvadlo je umyté. Výborně,
tak můžu to tam naskládat. Teda ještě vytřu podlahu. Ta se musí vytřít. Tak jo, lidi, koupelna. No, bude za chvilku hotovo. Osobně ale než to vytřu, tak to vysaju. Takže vám vlastně... Jo, takže vám vlastně můžu ukázat chodbu teďka. Protože chodba se bude vysávat zároveň s tím. Takže tady je moje chodba. Všechny věci, co mám teďka momentálně, tak budu muset dát pryč, abych to mohl krásně tady vysát. Takže... Ale jinak takhle to nějak vypadá, když tu nemám tolik bot. Vlastně mokasíny, ty jsem měl na Velikonoce, pak druhé boty, ty černé prestižky, ty mám na kolo. Pak když prší, tak mám tady tyhle ty dvoje. Jedny mám na vysoké mám na chození po městě, druhé mám na chození po přírodě a tak dále, protože vydrží hodně deště. Pak tu mám vlastně na normální volnočasové aktivity mám blérky a tam ty boty, v těch jsem se ještě moc neprošel, ty musím nejdřív protáhnout. No a pak tam mám vlastně žabky na, když je léto, tak abych se nemusel obouvat boty, když vynáším kož a nebo na balkon. A tam ty papuče jsou pro návštěvu. Jo. Jo, ty ručníky, proč tam leží, tak ty tam leží z toho důvodu, že jsou mokré. Protože se mi namočí. Tak jo. Tak to by šlo, koupelnu už mám. No, ještě umiju zrcadlo, protože zrcadlo potřebuje větší péči, ale jinak koupelna už je zase pěkná. Tak jo lidi, uvidíme se u dalšího videa. Jo, z mého bydlení. Mého jezení, mých počítačových her a tak dále. Tak se mějte lidi.